Hello, dokelo, dámy a páni, a vítám vás při novém videu u Java. Přesně tak, a dneska si dáme business tour společně Kelom, Gabrom a novým členom Bright. Nazdar, čaute. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. No a my ideme klasika na moje obľúbené monopoly, pri ktorých som najkludnejší človek na svete. Definitívne. No a dívajte, rovno začínam. Krása, parádička. Ó, moje obľúbené Hamburger Berlin majú normálne tieto. LOL. Kámo, to bude vončo, nič. Tak to bude dobre stať, ako by tam ten pári. Ja idem bobkovať zatiaľ. Oj, dobre. OK, a ešte raz, dáme ďalší bobeček. A teraz ideálne Hamburger alebo Berlín. Poď ešte raz pár. Nejenom, že máš rúžovou šálu, rúžovej sveter, rúžový tepláky, rúžový papučky, ale i růžový bobky, co tady děláš pěknýho milálu. Okej, okay, nice. Ty krása. Kelo už zase začíná. Tak všechno nejlepší, ale. Ďakujem. Ačkej go. Jej. Házení kostkou. Yes! Ale škoda, že mám iba 10. Ježiš, to až jak zadarmo. Jo, tak mám ti to odkoupit, nebo ne? Můžeš v klude odkupit. No. Já ti to nechám, já nebudu zlá. Ne, to Kelo by to hned odkupil. Ne. Ano. No, ne. No, tak Benátky. Čím vyše máš těch pozemků, tím větší potom platíš poplatek na poplatkoch, takže by som ti to neodkupoval. Nice. To nice. Vlastně, ty vlastně vyhraješ, ne? Když jako máš 4 pláže. Ano, yep. Ano. Oh, já jsem to nehrál už takovou dobu, já se to vůbec nepamatuju. Dívaj, Kelo jí na po šancách běhá. Jako by nám mohlo platit von, ne? A stavíte se, že skočí na Peking? O, šance. Ne, já neskočím na žádné město, dokud nebude mít nějaký ten voliačo si. To má šťastí. Tak já můžu zničit jeden dům protivníkovi. To bude Chicago jednoznačně, jo. Když dáš bobek, kdyby jsi to dal na bobek, tak mu zničíš celé to město, už ho nemá. Ale jako, Jabo má hodně těch, jako. Čo jste už vy normálně, ne? Tak to na začátku, jakože uklidníme se, jo? Tak to, jakože... Tady moc bobku, jako jo. To mám, Bright? To ano. Si zapamätám, píšem si. Do denníčku si píše čiarečku teraz. Ne, toto je hotová vec už, to už tak ľahko nevyžehliš. Ani žehličkou. Mračovna ke mne napíše, že Bright a Mračovna tam dá. Tam máš. Hej, co tady začínáš jako s rejčatama? Pokloníme sa. Rád. Ale Madrid, jo, takový krásný město. Tak, koupím tady hezky, paráda. Bright obehla prvá kolo a ešte nemá ani jedno mesto, už teraz má. Oh, yes. To je v pohodě. Pohoda, dokupil Kýpr. Pohoda, jahoda, já. Super. Tam pěkný. Jsem byl, víš, už jednou. Já vím, už jsi jako za tím chválil nejedenkrát. Jo, musíš se chválit, dokud můžeš, že jo. Ale no tak na čo, jsem to tam vylepšoval. Nevím, dobrá otázka, Evo, na čo? Hele, co znamená tam ta vlaječka, jak to má? Že to bude stať vyše, než by normálně stálo. Takhle, pozor. A to už se nedá změnit, tak až to s hrujinou. A teda zemetraseně, že? A znova mňa? Já nechci zase šanci. Ach jo, já si můžu chránit město, tak super, budu si tady chránit. Co by som já za to dal, lebo vždycky jde po mně. Tak jo, ale hoši, bráním si tady svoje město. Ty kráso, toto jsou neskutečné, já to tam prefičím. Já mať zemetraseně, tak zestrlím Tokio. Ale jo, koupíme Paříž. Ale vieš o tom, že keď skočíš, keď zavítaš ku mne na Tokio, tak už nemáš na to. Riskoval som, no, ale tak to víš. Risk je zisk. Už zase nemám nic, skoro. Ale no tak. Iba bobeček dáme. Ja vo bobku je zmenil stratégiu normálne. Áno, to musíš vedieť. Ja si... No dobre, práve som chcel povedať, že si šanujem na Hamburg a Berlín. Klasika Kelo, cheater. Jo, tak prosím, nějaký O. Nice. Ale to není O. Všetko mi verte, Benátky mi zoberete, Sydney mi zoberete. Počkaj, ještě Prahu máme v pláne brať. Jo, ještě Prahu, no, to bych chtěla. A, komu jsem zaplatil? Bright, OK. O, ty jo. 60 000. Mně se líbí ten štít prostě na tom, že to je jedno z těch nejlevnějších. Krásu. Ale to nemáš zlé, nemáš zlé. Asi prodám granádu, to se dá dělat. Já, ty nemáš prachy, aha, pardon. Tak teďka projdu, viď, se mi to vrátí, takže... Ano, souhlasím. Gamerik se vlastně vrátil v čase. Iba, znova se vrátím. Nemám prachy. Dvě jednotky, prosím.
To je, a že není cheater, akože není, ale sa Kelo sa ukludní, jo. Kokos. A jak to vlastně je, že jo, že ty musíš mít buď to tři monopoly. Alebo skrachuješ jako já. Ne, já to mám za dvakrát. Gimlik užívaj. Tak jo, tak něco pěknýho prostě. Dobře, tak. O, Gamer je zpět v hre. Gamer je zpět v hre. Jo, aha, dobrý, já jsem se zvala, že to musím prodávat něco, ale to vlastně nemůžu koupit. Já už se spolíhám. Já si koupím granádu svůj. Asi na Prahu, kolko stojí Praha? 350 tisíc, nemám tolko. A ano, Bright, musíš mať tri monopoly, musíš mať 4 pláže, alebo celý jeden riadok musí být tvoj. Ach, jaj. Jo, řádek, jo. Tak Gamer se docela ztratil. Jo, z toho, že nemám na to. A tím pádom nemám ani na Prahu. Praha. To by nemohlo byť Kelo, ale že ano. Já nemám na to, čo kričíš. Dobré, jsem spokojný. Já si tady koupím resort na Bali. Ale kluci, klídek tam nahoře. Mm. A co se dá dělat? A jak se z toho ostrova dostaneš? To musíš hodit čestku? Na nebo... pár? Jo, pár alebo třikrát, keď na třetí krát, keď se netrafíš, tak už yes! Yes! 2 litre. Tisícky. Nechcem. A jo, na Benátky, no, zase tady celou u Gamerovi. jo, to je dobrý. Mám ti to odkoupit? No ne. Jako zaplatíš za to mnohem víc. No právě, to odkupuješ. Jinak se můžeš podívat, když klikneš na jakýkoliv místo, tak kolik pak vlastně celkem jako stojí to vylepšit na max. Když už to je hotel, tak už ti to nikdo nemůže odkoupit. Javo, já jsem tak rád, že tam dáváš ty bobky. Maximálně zbourat, jako ty jsi to zbourala Javovi. Já nechápem, proč vy mě iba na bobky skáčete. Já tam mám Londýn, já tam mám Tokio, aspoň čo by ma ako tak trošku vytiahlo z biedy, ale nie. Javo, protože máš vyššie bobku ako tých miest, čo znamená, že je väčšia šance na to, že skočíme. Rozmysli na si, čo spravíš teraz, dievčinka moja. Kúpiš to. Dievčinka, no tak dievčinka tady koupí dům jedna. Yes! No dobré, no. To vypadá na válku tady. Nie, toto vyzerá na môj krach. Jo, vidím, jako šumí mikrofon. Já musím šetřit. Hele, víš co, dobré je zlá, prostě inflace, prostě musí job, šetřit. Man. A čo dáme? Oh boy, Londýn? Je to tam. To, co se teď stalo? Teraz, keby si vytiahla tu šancu, že chod na... Ne! Yes! Som späť, baby! Světový šampionát robí to, že kam ho umiestniš, na ktoré miesto stojí x násobne viacej. Podľa toho, koľkokrát je už umiestnený. To znamená, že teraz som miesto nejakých 100 platil 450. To je ovšem zákeřné toto. Indeed. A zase na ty Benátky. No vidíš, keby si to bola odkúpila. Zase Benátky. Keby si to bola odkúpila, tak nemáš na Prahu. Řím, tam jsem taky byl, to chci. Já už Chicago potřebujem sponzora. Ale máš peníze za to, Javo. Dobré, a čo mám si koupit, jako mi povedz. Něco pěkné na sebe. Dubai, Vegas, Lyon. Dobré. No vidíš. Lyon třeba, jak jsem říkal. Pojďme, hneď tam jdeme. Nie, znova jdem. No dobré, může být, spokojný. A to si nemohl šlápnout třeba na tu Granadu, nebo tam jak je nie, ten štítek. Nie, konečně. Na Madrid. Jdeme ještě raz. No, sakra. A co ty si to vychytal, ale dobře. Aj ja škoda, nie. Že nie o jednu viac. Jsem rád, že nie o jednu viac. To by bolo vynikajú. Yes. Berlí. Máš, vidíš, čo si spôsobila, že si kúpila Prahu? Teoreticky Granada a možno to druhé mesto. Môžeš alebo vybrať ideálne Madrid. Prahu. Granada a Madrid, možno Hongkong. Skúsi to tak nejako poklikať, možno stačiť. Ja môžem jenom tu Granadu. Dobrý. Počkej, mám jako 40 tisíc, robil, to si dělám srandu. No, skočíš na Londýna a znova predávaš. Toto bola dobré. Javoči, tu je... To se mi nelíbí. Aj pár hodin, vynikajúco. Ale jakom zaplať všem třeba 20 tisíc, ne? Ne, no, tak mě škoda. Na, čo je to? Oj, 50% na zlava. Dobré. Okay. Já budu mať dneska šťastie. Jasné, mám. Teraz je, 2 hody som mal šťastie. Ale zase, keby mi Gamer a Bright skočili na Lyon. Ne. Nebol by som proti. A čím bych to zaplatil? No tak počkat. Teďkon jsem si skoncentroval. Teďkon to musí být dobrý hod. Las Vegas, škoda, že nemám. Dobré, blíží sa k Lyonu. Oh, yes. Svorky sa ľahko hádžu, ľudia. Nula. To si To jsem ještě nepovedl snad, nebo možná pokud jel tak jenom párkrát, tyjo, tak jako zariskoval jsem dost, no. Já ty kokos. Slevo,
To je dobré ale, protože nemá velkou zlavu, to je mám tisícku, ale mě to nevadí, lebo teraz keď skočí na něco drahšie, tak ho to bude vyše páliť. No však áno, však právě, že to bola, právě to je, to môže iba javo mať. Dobrý, nechcete toto zadarmo? Áno, dvakrát, prosím. No. Whee, London. Díky, že si ho tam dal prešten nony. Neboj se, Hlion je viac. Nechci mi taky někdo skočit na nějaký město, prosím. Já už... Ne! Yes! Oh boy! Ne! Tak furt lepší než Hlion, počkej, tak co prodáme. Já musím tady prodat plážičku, ach jo. Neprodávaj plá? Ne? Je skoro. Skoro. Tak... Já říkám, že si to nepamatuju. Jer, vo Francouzsku v Lyoně si bol? Vlastně jo, v Paříži, ale to... Já jsem tě chcel pozvat do Lyonu. A nevadí, nic je dobré. Hej, gamer, ukloní si ho tam. Ale gamer, co tady štěkáš na nás? Se to nelíbí. O, moment, všetky pláže jsou volné. Okrem mojej. No tak toto je výzva, toto je výzva. Hele, javo, kludek, jo. A keby to nebylo za 920, tak to odkupím. Ja, gamer, vítaj. Já už jsem se ozdravit aj Bright. No, tak jako mohl si o ten jeden jako skočit. Poplatky boli lacnejšie, javo. Jo, koľko ťa to vyšlo? O 40 menej. Ale ukluni sa, Bright. Hej, Milan. A je tak na haju, na pokoji, však chuť a má len 3 budovy. Jo, přesně 4. Tak. A mám ještě nejméně peněz, tady jste mě úplně zrujnovali. Ale vidíš? Pozor, Hoši, mám štít, jo, pozor, mám štít. Yes, pojď na to. OK. OK. Čo zrušíme? To bylo koho? Kelové. Kela. Já jsem to věděl. Musel jsem, lebo jsou tam prostě, to se muselo toto. Tak za to ti kupujem pláž, smolu máš. Rozmýšlel jsem, že si uvolním Paríž, alebo Las Vegas, ale vravím si, že Hamburg a Berlín jsou velmi, ale velmi nebezpečné. Ale no tak, Londýn je skvělý za mě, škoda, že tam nestupám já, lebo už mohl mať hotel. To si zapamatám. Já dostal pokuty jak ty, javo. No jo. Ó, tyjo, tak ty konce mi to vrátí, dobrý, když ne tolik, ale aspoň něco. Ne, ani na to nemy... Ne, bude Praha! Neboj se, já budem... pár peňazí. Já budem za chvíli predávat. Jo, ty potřeš ještě jenom Paříž, viď? Nie, nevím, odkud to máte. Z toho textu na obrazovce. Já nevím, proč to je tak... Ano, javo. New York. No to je to sprostá hra, lebo vás mu to prezradilo. Nie ste taký všímavý. Yes, ty kokšo, to... Ježiš, ten Londýn, to je krásne mesto. Škoda, že tam fakt nestávam. Nemôžeš to kúpiť, lebo tam máš škoda. Je to veľká škoda. Aha, pláž. No ešte, že tam ten štít je ako. No, inak, potrebujem peniaze. Londýn, Lyon, Praha, Tokio, vynikajúco. Ježiš, to bolo tvoje, nebodaj. Joj, to mi je ľúto. No. Bylo, nebylo. Z New Yorku sa veľmi často chodí do Prahy, to je pravda. Tak game rig. Tak pozor, jo. V New Yorku už je hotel, takže... To není hotel. Nedá sa odkoupiť a... To není hotel. To je kamaráde hotel. To není hotel. Máš pravdu. Jeee, ja mám číkejko, som aj nezabudnul. Ale to nemáš hotel. Aha, ty máš peniaze. Bali. Ďakujem, potrebujem. Teraz by to chcelo šancu Dubaj, Londýn, teraz... Ale bože, bylo jen jedno, ale může být viacero. Chtěl jsem říct, že tam bude hotel, jo, tak si nevšímejte toho štítu. Nikdo na to nereaguje, jo. Perfektně, je tam hotel, nedá se odkupit. Yes! Ne! Good job, man! Raz, dva, tri. Jednotka, dvojka, pome. Okelo! 11 000 mi ostalo. To znamená, že ten Javo je na tom světovým turné. On že si může vybrat, kam chce letět. Ale on nemá peníze, ne na odkoupení ty Paříže. No nemůže jít na Paríž, on si může vybrat svoje město. Môžeš ísť na Paríž, ale nemám na odkúpenie. Nemôžeš ísť na Paríž zo svetového turnaja, že by si hádzal kocku. Nemôžem, áno. Môžeš ísť na svoje miesto, voľné miesto. Áno. Takhle, aha. Áno, pravdu máš, Kelo. Dobre. Gamerik, prosím ťa, len ten Berlín mi tam nechaj. O to jedine ťa... Ne, odkúp ten Berlín. Choď ho okamžite odkúpiť. Dobre. Keď ho nebudem mať ja, tak ho Javo nesmie mať. On si to vylepšuje, takže... Vítame vás v hotelu. On nebude mať na Berlín, či bude mať na Berlín? A vítame vás v druhém hotelu. Gamer je hotelier. Hotelový rezort, kamaráde.
Tak to bys nějakou slevičku mohl dát, ne? Jakože... To je šmejt, kukaj ho. Do hotel... O, pozor. Tam jsem chtěla jít já, javu. Můžeš jít do Dubaja. Ale já jsem chtěla do Berlína. Aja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 j
My money! Len aby som na Paríž neskočila na poplatok. Tieto dve veci ma celkom... Tak ja skočím sem. Môžeš, odtiaľ je pekný výhľad do Lyonu rovno. Jo, do Lyonu, jo, jasné. Ja sa stavím, že tam skočíte vtedy, keď mi niekto zoberie ten svetový šampionát. Nie, až tam vypneme elektrínu. Aha, znova! Oh, let's go! Nice! Yes, money! Nemáš na odkúpenie Gameros, čo? Jo, mi to chybí, no, práve. Jaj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 
odporučám Sydney. Jo, ty jsi na to koukala právě. Já by som jinak těž rád išel na ten ztratený ostrov celkom aktuálnej chvíli. Je tu obsadené, tak, sem se dva jedně zmestíme. Trošku má tlačí, a čo? Čo tam tlačí? Čo tam tlačí? Viete to. Paříž, no tak asi prečo menší Paríž, zvonek ten Paríž, prečo Lyon? Všetko dávaš Gamerovi, však on je hotelier už. Čo je v Lyone? V Paríži je aspoň tá anténa postavená. Poď, Gamerik, poď. Ty kokos. Kápete to, že ja mám to, celé to obsadené? Yes! Dámy a páni, Javo vyhráva a ešte aj tak sa sťažuje. Nesťažujem, som na stratenom ostrove, pohoda. Proč ťaľ je ten ostrov? Pretože teraz nemusíš nikam chodiť tri kola a je veľká šanca, že mu vstúpiš na niečo a dostane peniaze. Oh, jo takhle, tak to jo. No jo, len všetko obchádzate moje. O, oh, yes, Madrid, ja si udelám tady hoteliček. Za chvíľu bude opäť hore nebudou. Vypnúť elektrinu, vypnúť elektrinu, prosím. Vynutíte protivníka prodat město, které vyberete. Lyon! No tak no, to zabudni, ako zónova ja, akože uklonite sa. Hoši, ja potřebuji poradit, který město? Lyon! Lyon? Yes. Jo? Tam je to drahý, protože tam je šampionát. Tak stojí tam 1,5 milionu, Bright, to by jsme musela prodávat. Ostrove a právě si dostal hrozně veľa peňazí, tvá strategia funguje. Jsme tam už všichni. Začneme novou sériu. Celé KJG je na ztraceném ostrově, trosečník. KJG na ztraceném ostrove? Nebojte se. Šmejdi malý. Ano, tak strašně vrátí. Nebojte si to koupit naspäť. Šmejdi, vy si čo myslíte? Že sa zbavíte, aby som mohol vlastniť Lyon? Ano. Opovaží sa mi zhorieť niečo. Jdete přímo na světové turné, no tak to je super, ale to je parádička. Ešte, že idem pred tebou. Ach jo. Čo Game Rig asi vykúpi sa. OK. Nie, no tak. Nie, sorry, ten druhý, ten, no to som myslel. 1,7, tak pekné, no. Game Rig, myslí na mňa. Nemyslí na Java. Game Rig, počul som ti. Je, ďakujem. Čo je toto za... Pokud máme KJG, máme krásne spravené. Ja mám Benátky, Javo má Milan, Gamerik má Rím, čiže KJG? Je to tak. No a idem. Mimochodem, víte, že... Yes, děkuju. Víte, že v Římě je taková zajímavá věc, Koloseum. Mm-hmm. A víte, že už je potvrzený, že tam bude fight mezi Maskem a Zuckerbergem? Něco jsem čítal, že... Jo, před den dva zpátky to potvrdili, záleží, jak teďka Javo vydá video, tak podle toho ještě plus několik dní, ale budu tam reálně prát v Koloseum. Bojovat v Koloseum? Jo, ale otázka, jaký způsob, jestli si to jako třeba polštářovou bitvu, nebo jestli půjdou reálný box, nebo něco, to nevím. Víš, co si myslím? To bude boj, jako má stříček Skrblík s tím druhým kačerom a budu se tam budu tam nosit peněz? Peníze a dávat to na tu velkou váhu. Hele, tak já můžu někomu zničit město, tak hele, gamer, ty tady máš ten světový šampionát, to se mi nelíbí. No. No, dal by som skôr Lazvi, no. No, nemôžeš zničiť New York, ten je pod ochranou. A co třeba znova Lyon? Tokio. Akože fakt, ako, tak teraz akože... Hele, tam jsou prostě zemětřesení, a to se nedá nic dělat. Já to ještě vylepším na hotel. Hej, Game Rig už má v New Yorku dva hotely, počívaj sem. 3,1, už je tam. Javo? Javo. Máš dobré, budeš dostávať peniaze teraz. Áno, že? Toto si chcela, že? Ty kokos. Ježiš, aký som ja vytočený.
Okážete to predaj naspäť. Ja budem dobrý. A ja predám pláž miesto Lyonu. Ty kokos. Hele, tak ja tady kúpim pláž. Áno, dávajte si. Pohode. My sme sa dohodli, tak sme si tak aj hodili kockami. Šitri. A teraz mi podpal barák, že áno. Ideálne vypnutý. Svetového šampiónu, no tak to je paradička. Dáme si tady Sydney třeba. Ne, no. Můžu Sydney? Ty kokos. Padlo 3,3. Hotová věc, vybavené. A hle, já ho nechci šet do Sydney, tam je docela pěkně říkali. A pozor, štít, ano, proti odkoupení. Jo, a já tam zůstanu. Teď už tam zůstanu chvíli. Já si počkám, až někdo šlápne na New York, nebo Vegas, nebo Paříž, nebo Řím. Je voda, to máš něco málo. No, to má tak vytrhne z biedy. Oproti mně si v strašnej biedě. Kamo, ale ty máš Lyon. Hej, za 26. Uf. Trojka a dvojka. Jeee! Gimlik, ďakujem. Chcel by som osmičku hodiť. A dať si to na Berlín. Hele, Javo, tady máš kompenzaci. Tak 11, keby si hodil ideálne, Javo. Osmičku. Ak 11, ja to vypínam, reálne, fakt ako to... Zvyšok videa bude len čierna obrazovka s našim hlasom. Ale jako legit na to, že hrajeme skoro půl hodinu, tak všichni žijem, což nebývá jako obvyklý. Že ještě nás většinou nezabila jsem vonku, no. Žádná mafie jinýho tady hoteláře. Jakoby já se taky upřímně divím, že furt žiju. Ale mně se líbilo, jak jsem tady zničal dvakrát ten Lyon, to bylo pěkné. Aha, aha. Teraz... To bylo chrumka. No pojď konečně k tatínkovi. Aha, to ještě nemám hotel, škoda. Ty vlastně jakoby to může dát do té třetí úrovně a až potom na hotel, že jo? Ano. Yes. O. Bojím sa teraz z toho New Yorku celkom. Ešte stále máš hodit dvojku. Jo, přesně. Jej, a teraz Berlín, Londýn, Berlín, Sydney, Londýn, Sydney, Berlín. Ty kokos, tak to si už robia srandu so mňa ako. To máš hotel už? To fakt má hotel. Nemám hotel. Aha, tak mám hotel, lol. Mne se nechce házet, musím. No pojď, hoď. Ty kokšo. To ještě jde. Kokšo. Odkup to, come on, do it. Som uver, že to odkupím, akože ten Lyon je môj. I have money! Nechcete niekto chodiť ze mňa přesední, to sa nešanci. A normálne si to vylepším. Mám síce 60 tisíc, verím tomu, že neskočím na poplatok. Vlastne hej, poplatok je jediné, ktoré by ťa mohlo... Áno. Mohlo ti zle urobiť. Na poplatok, áno, to je to políčko, kelo. To nechcem, to tam... Tuto, kde som sa ja postavil čisto ako ukážka. Yes! Tak to je karma, tohle mi to. Tomu ber. Počúvaj, Lyon. Ty kvôli Lyonu vypadneš, to ti hovorím. Nice. New York, 47. Nice. Teraz by som chcel ísť znova na stratený ostrov. 4,7 melóna. Ja som ešte nebá na ostrove. Šangaj kola. Ja som ešte nebá na ostrove, to jo. Buď rada. Víš čo? Ne, ja ho tady furt cálujú totiž. Další hotel na scéne. Ale no tak. Ale no tak. Karma. Javo. Karma. Slevu plus. Nie. Karma. Tak predaj dve pláže. Lebo tie sa oplatia vyššie predať ako hotely, vieš? To hovorí Kelo, ktorý má už jednu. A ja ty máš jednu, takže znamená, že nikto na pláže nevyhráme, preto dobre radím. Rexar, nejdem otvárať okno stapy. Yes! Ten má na ten Lyon nejaký štěstí, ako. No jediné, čo aktuálne mi nehrá dokrade New York. A je najlepšie, že Lyon už bol dvakrát zničený. Ale stále je späť. Celý som to prosvištěl. Yes, mám pláž. Ještě jedna. No, jo, zase mi přeskočili všichni. Zase už mám dvě kartičky, jako vážně. Ale do keľu. No, teraz by to chcelo skočiť na Paríž. Aj, škoda, že to nebolo jedno viac. Škoda, že to nebolo o dve menej. Inak z Berlína ide väčšinou priama linka do New Yorku. Toho sa trošku bojím. Tak, ale mám tady hotel. Je tam spoj. Ej, tri hotely vedľa seba. Jo, tri hotely, len. A veľmi často tam býva ten spoj. Konečne to mám tak rozohradné, že pokiaľ neskočím na New York, tak vyhrám. Nesmieš predať Paríž. Plášť, ktorú som si čerstve koupil. Byla nejlevnější. Tak si nemal aspoň k nej citový vzťah. Ok, Kelo, nesmieš predať pláž. Kelo, nesmieš. Dobre, dobre, poď. Kelo, ber. Ber to. Niečo, čo nikto nebude čakať, jo? Benátky. Hamburg. Nie, Šanghaj. Čo? Čo stalo? Ja také neviem. Sleduj. O to sa ani nepokúšaj, Kelo. Jo, ale
let's go, jsem zpátky na start, mám penízky, tak se mi to líbí. Cíleně jsem nerušil ten... Cíleně jsem nerušil ten šampionát, protože Javo má velmi dobrou trajektoriu tam prísť k tomu. Akože to mám extrémně dobrou, ale akože mohl... Kelo, to není tímová hra. To nevadí, ale já hrám proti tebe aktuálně. Ne, tam Kelo! Good job! Nemám penáze! Oj, kráso! Já mám, koľko to stojí to čistit, na čo jsem kupoval ten tu pláž? No, co se dá dělat? No, taky je fotbal. Ty kráso! Když jsi tu pláž odkoupil, tak jsi vyhrál? Ano. Uh-huh. Jo, tak, tak to je dobrý. Ale ne. Ale jo. Ale jo? Kamo, kamo! New York, pome! Ako vy si normálni, ako to čo, idete proti mne ako všetci? Ale ja ako toto je už je trápne ako. Nenevajte sa. To už je trápne toto. To je proti Lyonu, to není proti tebe. To už je trápne. Kdo vlastní tu Sevillu na čem koncem? Javo. Mám to odkoupit. Ne, dobrý, já ho nechám žít. Tak. Hele, šanca. Já mám dneska narozeniny. Jej, všecko nejlepšie. Ďakujem. Juhu. Kágo. No tak Kelo, tu nemáš tady nějaké pozornost. Mne už došli rajčiny. Kelo má peňazí a peňazí teraz. Ale já mám zatím nejmíň, jo. Sydney, let's go. Já už projel skoro kolo, len všechno. Skáče a predáva. My tam nikdo nešlape na to za ty 4. Já se snažím si našporit na ty 4. Za kolik bude ta cena? Já nemám ještě ani jeden hotel, ale rozumíte to, že já tu nemám nič ochráněné? Sounds like you problém. To máš jen kolik stojí odkoupení Tokia? 2 miliony. Kelo má, na to má. A jo? Ty Kelo, ty jsi žádná budou. Kelo na to má, si poskočí a ostávám tu. Tak si poskočím, tak si nadskočím. A potom to preskočím. Ne, dvojnásobný nájemný, jak jo? Javo, pozri se. Zatiaľ, čo je vypnutá elektrina v Lyoně, nikdo tam nestúpil, takže nemůžeš být na mě nahněvaný. No nie, ale můžem skočit na New York. To je pravda, to doufám. Teda... Tak, hoši, jo. Teďka mi prosím, nechte ten Řím. Poprosím vás Řím nekupovat. A kde neskočím, tak ti ho nekupím. Goodbye. Právně. Teraz vidíte, jako Kelo skočí na ten Lyon. Nie, New York. New York, pome, New York. A Praha. To stojí mi, ale odkup Prahu, odkup Prahu. Jako bylo by to funny, init. Koľko, za koľko dostávám, koľko je na tej Prahe teraz? 380. Á, to sa mi neodplatí. Ale zober, bolo že... by to vtipné, ale nie. Ale zober, že to bol len bobek. Si si ho mohol vylepšiť. A mal bys vylepšený bobek. To bobek nebol, to bol už domček. Nie, ty máš bobek. To je domček. Na Prahe je bobek. Ja nie, na Prahe je domček. Áno, áno, pravdu máš. Sama tu snažíš o jeka batiť, ja to vidím. Hamburg. Oh no. Už máš tolik prachů, Kelo, ty jsi risk docela je bohatý. Risk je zisk. Okay. Posledný monopol. Risk je zisk. Ale teraz skočí na ten New York. Dívajte, mám 53 tisíc. Risk je zisk. Skočte mi na něco. Já tak verím, že Javo teraz skočí na ten New York. To byste nevěřili. V ničom životě tak neverili, jako na to, že Javo skočí na New York. A nebo klidně Sydney, nebo Chicago, nebo Las Vegas. Klidně. Tak já platím dvojnásobně, no tak Kelo, zatiaľ si ma nepotešili s peniazmi, jedině gamer ma poteší, ale ten skočí na Lyon, to já už vidím. Já se fakt bojím klikat furt, naštěstí šlapu jenom na pláže teď od toho Říma. Vydrž, Javo, prosím, New York, prosím! New York. Ne, jo! Ale Sydney najistěš. Sakra práca. Granada by mala stačit teoreticky i Sevilla. Nebo Lyon. Bez tak tam máš nulu, to se neoplatí držet. Jak se tomu chychávat, jo, to je. Sledu. Yes! Ďakujem! To máš pre ten New York. Však to mi aj tak nestačí. Ešte by se mi mohl někdo na Berlín a nech skočím na Paríž. Počuj, jedna, to vieš ty hádzať na Berlín. Hello. Okay. Let's go. To je sedlak. Jo, opala risk je zisk. Máš hotel už? Yes. No ty kráso. Takže a mám pár... šancu. Venujte mesto, pomeň. Oh. No. Risk je zisk. Risk je zisk, tam to máš! How the turntables. Ty kráso, cože. Risk je zisk. To ma vygumovalo zo sveta, ten tvoj New York. To by chybilo asi 300 tisíc na to, abys přežil. Yes. Ale tak komu mám zničit mě v tom, zničit ten Lyon? Lyon, poč.
Jo, aha, já myslím, že zničí úplně, ach jo. Tak to je jenom hoření, to hoří, takže spálíš jenom trošku. Chceš takovej... Je z těba nakup na maňařka, kupuj všetko. Já jsem to viděl, ale prežiješ na rozdíl od mě. Budem se prát všechny, ne? Kromě tý páže. Jo, seš tu? Išel pribíjat něco, co jsem počul. Myslíš, že něco ostatní potřebuje. Jsi robíjat srandu už! To si děláš srandu! Počujte, takže, vítáme vás při novém videu. Ako choď už do den! To tě vyplo? Ne. Ne. On má ještě dvě města prda prach. Nestěžuju si. Teraz... Sajba, hráte, že ma lutujete. Mega gamer, jo. Sa len hráte, že ste kamaráti a že ma lutujete za všetko, môžete aj tak vy. Ja som skrachoval, ty žiješ. No, jasné, no. Ale tiež pravda, čo je to za život, že? Hele, Praha? Aha, voľná. Hele, tak a beru tady dům 3. Ja sa obojím. Tady máš rajte. Teraz to je vo výhra na pláže, sleduj. To by byl taký brutální zvrat, ty kokos, že až. Jo, a teďka darujte město, ne? Aha, ne, tak si ochráním Vegas ještě. To si děláš srandu. No vidíš, jo, máš pláž. Kámo, už druhu, jak to vyhráš na ty pláže. Může teoreticky. A hele, tady máš taký malý příspěvek. Potřeboval by ještě, aby si mu skočili někdo na Tokio, aby mu to... Gimri, kazíš mi predpoveď. Ty jsi zrovna ten jediný, který vím, že ju nebude muset predávat najbližších 15 rokov. Kamo, jak skočím teraz na nís? Akože reálně? Kolik potřebuju? Já jsem už takéto nervy dlho nemal. Tak, editor, prosím, teraz len strihnu ten úvod pri hre, pri ktorej som najviac spokojný. Ideme klasika na moje obľúbené Monopoly, pri ktorých som najkľudnejší človek na svete. Definitívne. Kokos, jak skočím na ten na tú nís, tak ja budem akože vytočený. No spíš na New York, ne? Si nie, nís keď skočí, tak to bude úplne krásne. Poříš, to mi taky. Necháváš pláže? Ale hra by se měla jmenovat, že šikonujeme toho jama. Jdeme ukončit to už, prosím tě, už nemám hlavu. Takovej chill. Já chillujem, já už ani neklikám myškou. Zase na gamerovou město, to si děláš srandu. A byla chvilka ticho. Já jsem to mohl hrát na Sydney, no to je jedno. Těch jeho životních rozhodnutí. Včetně toho, že si šel zahrát Monopoly. Že navrhnul, že jdeme točit Monopoly. Ano. Lebo jsem nečakal, že budete až takýto kamaráti. Nebo mi za to nemůže, měl si to hodit jinak ty kostky. Ne, vidět. Já jsem si ten šampionát ani neužila tady na té Praze, ach jo. To jsem tam měla jedno kolo, na no to nikdo nešlápl. Teraz ma zachrání, keď mi obidvaja skočíte na Tokio. A to ještě aj tak, no super, skoč, bude na Prahu si skoč. No skočí úplně, ale není problém. Pojďte na město ahoj. Pořád. Aspoň nemusíš moc platit. Jdem si dať štamprlík. Ale já si udělám hotelček, tak dobře. Jako v tomto bude se len čakal, jak Javo zmizne z tabulky, z tohto lobíčka prostě, že tam bude len bod. Tak je jasné, že muselo padnout Tokio, protože Leon už na Leone nič nebolo v tom bode. Gamerik je úplně nákupná maniáčka, teraz len behá a odkupuje všecko. On teď koně zajeba bod, co? Pojde automaticky, když dojde čas. Máme zde reklamní přestávku. Vítáme vás při dnešním sponzorovi. Gamer, který má skoro 10 milionů, určitě sponzoruje, já mám je. Bright, teďka jsi chtěla být prostá, jak jsi říkala před točením, tak teďka můžeš být. Už ne, stop. Ne, to jde automaticky, to nehádzalo, či? Ne, vidíš, nekupuje to, takže můžeš pustit.
Ale tak ukludníme se trošičku. Som tu. Ahoj tu, já jsem Kelo. Kupujem. Kladě, ten čas nevypršil. Dubaj. Juvena se pláš nedá odkoupit. Ne. Nope. No, tak to je. Ano. Preč? Nie, nič. Nič nehovorím radšej. Na, dobre, tu máš, na, odkup ma. Takový malý záprtek, domeček malinkatý. Ó, pláž. Pomen si, kde si začínala. Tada. Ja už chcem skočiť na Paríž, alebo na... Dokúpil Paríž a Lyon pre... Ja? Nemám peniaze na Berlín. Javo, Gimrik sa ťa to pýtal, či to môže kúpiť, ale si tu nebol, tak sme usúdili, že áno. Som zvedavý, či teraz Lyon zbúraš, Bright. To neviem. No, však klasika. Šikanovaný Javo. Říkám, to bude šikanujeme Javo video. Jupí. Jo, pozor. Druhý monopol. Jakmile máš tři, tak vyhraješ. A nebo řádkovej, a nebo všechny lúčim. Pláže. Koho som nebol v Amerike. Tak, idem pre istotu do Austrálie, no. Javo, ale máš zľavu na to. Máš zľavu, ja som tak hodná, ja som ti dal jej slevu, vidíš? To je pekné. Ale Javo nemá dostatek peniaz na zaplatení nájemného. Tak. Ale stále neskrachoval. Ale ja som prišiel raz do Ameriky. Osobní bankrot. Som prišiel raz do Ameriky a tak ma oškubali, že som ani v hre nezostal už. No tak tedy dáme další hotelíček. Proč pak ne? Tak, jdeme dál. Šance, paráda. Aha, tak platíte 50 tisíc, tak to nebyla moc dobrá šance. Karma. No, docela jo. Nebyla zdarma, byla za 50 tisíc. Jo, prečo nie? Teraz tam skáčte všetci, pohodne. Pozor, to je hotelíček. Už za dvojku. No, tak dobré. No, ale... dobré. No čo už, no môj Lyon. Hlavne, že bol trikrát predaný. 209 tisíc. Nemáš za čo. Hele, Lyon. To není moc k smíchu, viď už. No, no, ale jako ne, no. Ale tak prodáme. Já bych vás samozřejmě, jako já jsem chtěl nechat to vyhrát, ale... No to prostě ono, nejde, viď? To nešlo, no. Ono prostě mě to tak jako... Já nedokážem pochopit, proč já se při takéto sprosté hře dokážem rozčulit na infarkt. Fakt, já to nechápem. Ale já o tobě tam dostali nějaké dvě kartičky, co pak to je? Ježíš, to je útěk ztratného ostrova. Ty potřeboval hodně, no. Mi chybí poslední pláž nebo ještě jedno monopole, no, takže když koupím Granadu, tak můžu skončit. Granadu, Benátky, koupit. Miláno, Hamburg, Berlín, hoci, čo si můžeš vybrat. A už to ukončit, je to trápení. To je extrémné trápení. Dostracený osob, to říkám. Světové turné jako ideálně. Stále to jde otočit, jako určitým způsobem, ale... Někdo neříká, že to bude lehký. Když dá šampionát, já na to šlápnu, tak to mění hru zase, že jo? Jasně, takže... to souhlasím. Já na to, jako mám peníze to zaplatit, to zase potom může nakupovat, že jo? Abych s tím problém neměl. To bude poplatku, kamaráde. To bude. 735. Wow. Normálně tě to skoro znamená, že jsi z toho skoro zkrachoval. O, 195 tisíc. A nemůžu ti to odkoupit, máš tam hotel. To je dobré. Indeed. Jo, Šiče, jak sa máš? Prečo sa ma pýtaš takú sprostú otázku? Neviem, skrachoval si paš po mne, tak... Hej, som čakal, že lepšie ako ja. Kvôli tebe som skrachoval. No kvôli mne som skrachoval aj ja, takže... No, tak ale vidíš, ako si sprosto hral aspoň. A risk je zisk, jak by řekl. Za mňa to ja som spokojný s tým, aký to malo výsledok. Mne sa najviac brutálne páči to, že Gimrik tam má dva hotely a na obidvoch má štíty. Mm-hmm. Prečo? Je tam dvojitá ochrana. A za chvíľu si dá tretí na Chicago. Ja říkam, že jako to stále, když teďka hodí trojku, tak... O, ochrání město, tak... Může mi zničit zase něco? OK, tak ne. To nevěděl, že jo, co tam bude mít, samozřejmě. Hamburg. Alebo Praha, může být. Vyšel by som do Hamburgu, jednoznačně. No, yes! Mám to ukončit. Trápenie sa skončilo! Tak, můžu. Ale nemusím. Ukonči to, prosím ťa už! A Kelo, ukonči to video. Jo. Dávam ti tú možnosť. Dámy a páni, dúfam, že sa vám páčilo toto video, kde sme ja vám brutálne... Teda... nemali sme radi... Jak sa volalo to mesto?
Lyon. Lyon. Nemali jsme radi Lyon, takže doufám, že se vám páčilo, že jsme dali Lyonu čo za to. Vlastně tak nemůžete nic osobního, to vůbec. Voči Javovi nie, voči mestu áno. V každom prípade, ak sa vám video páčilo, dajte like, komentár, prípadne odber. A ja, Javo, sa na vás teším niekedy na budúce. Hello, to bol Javo. Díky moc, čaute. Ahoj. Ahoj. Hello.